Takže čau lidi, vítám vás u mého nového videa. Je to takový tutoriál, jak si stáhnout a nainstalovat Minecraft, a je to i procházení serverů. Úplně ten samý, který mám já. Protože polovina, když si stáhnete exe, tak já vám to ukážu. Tak jsem to app data. Jo, tak nemáte tady tu složku Minecraft, když byste si stáhli jenom exe, a já mám SP exe. Že já vám to ukážu, co může udělat jedno XP. Já to stahoval přes jeden server, Monstercraft. Zmiňoval jsem ho už v jednom videu. Monstercraft.cz je to výborný server, doporučuji. Můžete tam jezdit na hráčích, kliknutím prvého tlačítka na hráče si na něho sednete. Jo, to jsou nabídky, já vám to tady ukážu, jak se připojit, jo. Kupte si bla bla bla, to nemusíte udělat toto. Nebo si to stáhnete zde, no, jo. Takže myslím, že je to ono, jo, ano. Jo, takže tohle ne, to ignorujte, tohle se nápis www.minecraft.net a tady kliknete na tohle nebo zde, jo, a tady máte ten Minecraft. Tak se ho stáhnete, opíšete ten kód, ale já už to mám, takže to stávat nebudu. A potom si to akorát otevřete a čekáte, já to ukážu. Tady si akorát zadáte jméno a můžete hrát. Takže, a když jsme tady u toho, tak tohle je ten server, přes který jsme to stahovali, no, tohle je jeho stránka, to Monstercraft. Já si to teď zavřu a klidně vám ho ukážu teď, jak to vypadá, jo, v podstatě, co tam jde na tom serveru dělat. A když si stáhnete tam se Minecraft, tak prostě jako máte tam to SP, takže tím pádem se vám tu vytvoří tato složka. A kurva, tady se kurva, se to je data, tím pádem se vám to vytvoří tato složka, takže dáte toto třeba. Tady si otevřete Minecraft jar a můžete si tam dát vklídku skin, jo. Takže jako já, když by někdo nevěděl, jak tam dát skin, klidně mi napište, já vám to ukážu. Takže představím vám tento server Xurity úchyláku. Vidíte, kliknu jsem na hráče pravým tlačítkem a úchyl mi ho hulí. Ukážu vám můj dům. Je to se mnou kámoš, ale ten to teď nezní. Že toto, když tak požádám tu velké party v noc, ale vždycky napíšu určitě, kdo chce na party, ať přijde. Klidně můžete přijít, ale bohužel pokud tu jsem online, pokud tu nejsem online, tak tím pádem se party nekonají a já už jsem tu dlouho nebyl. Toto je můj bazén, ale teprve se to ještě dodělává. Party jsem tu sice už pořádal. A mám ještě tohle. A ukážu vám asi moji farmu, jestli můžu. To je prostě úplně jednoduchá farma, jsou tu dýně a melouny. Jak mi spadl? Jo, spadlo. A mám to víc melounů, a bohužel chvilku mi rostou melouny, chvilku dýně, a teď je zrovna období, kdy mi nechtějí růst melouny, ale rostou mi zase ty přešlý dýně. Já ty dýně mám pokryt, já chci melouny. Melounů tady mám, myslím, že 10 a dýní taky 10. Ukážu vám to taky před mým domem. OK. Tady to mám, to teprve budu dokončovat, ještě to není úplně zcela hotové. Tady mám nápis DJ, což jsem já. Ukážu vám, no, tady mám střelný, světlitový prach rozdávám jako VIP. Jakože jste VIP, pokud máte střelné, jo, tady takhle si řeknete, a třeba kurva, to jsem nalaglo trochu. Takže řeknete, no, přijdete sem, pokud jste VIP, tak mi to ukážete a řeknete třeba chci Red Bulla. Takže Red Bull bude toto, jo. Představujeme si, že toto je Red Bull, tak vám to dám a vy se to prostě vychlastáte. Vzhledem k tomu, že tu nikdo není, tak si to vychlastám já. Já vím, že je to jen obyčejná voda, ale my tomu říkáme Red Bull. Tak třeba řeknete dort, no, tak tady máte dort. Tady máte dort a sežerte se, jo.
Šups. To jsem teď nějak naflákal, samozřejmě já dřevo mám někde jinde. Mňam. Chutná. Velice mi to chutná. Hele, to je moje písíčko. Jak to je? No, jde na té židli sedět, ale bože, mě to teď nejde nějak. Z jakého důvodu tu mám maják. Ukážu vám i, co mám v bedničkách. Kdyby se někdo ptal, tady mám hlavy. Jako nic zajímavého tu nemám, to vidíte. Ukážu vám to tu, ten, co se bych velice doporučuji, ukážu vám i spawn, no spawn. Spawn je taky dobrý. Hezký. A tady máte úplně hodiny, je 19:39. Jako tady na monitoru taky 19:39, no, takže toto byla v podstatě ukázka, jak systém takový Minecraft, ten SPčko. Příště udělám tutoriál, jak jsem Darksiders 2. OK, takže loučím se s vámi, já Saints, a mějte se velice dobře.